jsem pořád v klub a jenom tvůj a nežádám nic víc, jen při mě svůj. Nemůžu spát. Víš, já taky ne. Ty můj medvěde. Počkej, jsem strašně utáhnej, nemáš ponětí, jak je ta nezaměstnanost vyčerpávající. Práci najdeš. Ještě pořád jsou volná místa v obchodě. Ostraze, ve skladu, dokonce u poklade. Prosím tě, to je práce pro ženský. Hlavně, když budeš spokojený, dejme.